Takže čau, já jsem Mike a vítám vás tady u toho dalšího videa. Dneska je tady den D a my společně s neviditelnýma tady s Lukem. Jsem se mu tu zamiešal do epizody. Takže dneska si dáváme s Mikem toto videjko. Čau. Hovorím, jsme obmedzení časovou priestorovou. Jaký máš ty z toho dojem, že máme len do 22. priestor? No, musíme pohnout, no. Trošku nám to posunulo naše plány, no, ale tak no, musíme to nějak zvládnout, no. Tak pozri sa, dohodli jsme to aspoň tak teda, že máme 4 miestnosti k dispozícii. To znamená, že ty si môžeš skúsiť nejaký ten Spiritbox K2 klasika. Potom si tam dohodíme tú tvoju, teda moju XLS kameru. Vyskúšaš to, aby si to mal ako novinku vo svojej epizóde. No a aby sme zbytočne nezdržovali, tak sa rovno vydáme na lov duchov. Takže Mike 98, neviditeľný po stopách duchov a ideme točiť Entity. Takže vítajte pri sledovaní tejto epizódy. Tak tím jsem chtěl říct, že vás vítám na Lednickém zámku. Sami jste to teď slyšeli, můžeme být rádi aspoň tady za to, a nevím kolik hodin, nějakých 7 celých, máme čas do 10. Takže zkusíme tady Spiritbox, zkusíme tady tu SLS kameru, máme tady ten spodek vlastně, pak si myslím, že budeme moct ještě do toho sklepa a možná nahoru, uvidíme. Ale já si myslím, že ty vole, můžeme být rádi tady za to. Hej, kdo to prostě někdy natočil na YouTube, je tam nějaký jeden kanál, ale o tom. Samo. Takže jsme omezený časem, právě teď se mi vybil stabilizátor. Fú, to dobře jako začíná, no. Je tady jako trošku větší zima než tam v těch místnostech, ale to je jedno. Je tady nějakých 10 stupňů, říkala paní Kastelánka, že jo, bajvoko. Tak, my se na to nějak vrhnem, natočíme tady ten interiér, abyste byli v obraze, kde vlastně jsme, pro ty, co tady v životě nebyli. Já jsem tady taky poprvý a hned jako tady máme prostě večerní vyšetřování paranormálních jevů. Takže doufám, že tohleto video pořádně olajkujete. Všechny vaše názory, komentáře pište tady dolů pod to video. Videa jako první plus bonusový obsah na herohero.co/Mike a my jdeme na to. Cítím se tady jako dobře, je to tady krásný, příjemný, ale kdo ví, co se tady dneska stane. No? Přece jenom má to nějakou historii, takže jako může se tu stát cokoliv. No? Ty obrazy, hochu, to je mazec, no. Bohužel to musím všechno natáčet bez toho stabilizátoru. Jelikož se mi to teď vybilo. Což je divný, protože jsme s nimi natočili, že jo? Vůbec, tyjo. Vůbec, to až teď, tyjo, teď ten úvod, kámo, to byly třeba 2 minuty a vybilo se toho chu. Já vůbec taky nechápu, hlavně já mám na mobilu, tyjo, jsem měl 60% a já nevím, jsme tady, já nevím, dlouho a prostě mám 20. A to jsem to nepoužíval moc. Pár fotek, jo, na to vlík nezažere baterku. Hlavně jsme všechno nabíjeli v autě. Měli jsme sem 5-hodinovou cestu a všechno jsme dobíjeli. Já jsem to ještě dobíjel přes noc doma všechno. A kámo, mazec jako no, neříkám nic, tyjo. Já jsem s tím stabilizátorem natočil úvod a vybil se, kámo. Seka? Vybil se úplně komplet. A mal si ho nabitý? Jo, komplet. Hele, já jsem, když jsem začínal úvod, tak tady byly 3 čárky, prostě na full. Hey. Točil jsem 2 minuty kaput. Pojďte teda zasekává ta 3D kamera. XLS-ka normálně zasekává, pozri. Pohnem senzor a hotovo. Ale už mi nahralo mi pravot čiernych nejakých tieňov a tak, takže niečo mám. Co to je?
zrušit, znovu zapnout 2D, 3D. No, zvláštně. Čekám, když se mi vybije ta baterka ještě. Taky to teda 5 dolů. Tak možná tam je jako většina, to je kravina, že by to bylo... Tam má i to peníze. Že by to bylo tou zimou, nevím, no, těžko říct. Wow, dobré, něče tam produktuje nějaká černá věcička, nějaká anomálie. A všiml jsi zase těsně předtím koupu náhodou? Může být, to jsem si ještě... Já jsem jako na dně úplně, víš, jak odpuškám ty vole. Takže to smůžím, že jsem tam jako něco zaplýknul. Možno, a... Duchovia lednického zámku, ak by ste sa chceli prejaviť, máte teraz tú príležitosť, prosím vás, ukážte sa tuto. Tu v priestoroch sa ukážte a budeme vás vidieť. Znovu a videl si to? Kde to mám vidieť? Tuto sa mi neukázalo nič. Ale niečo sa mi zase myhlo pred kamerou. A stále sa mi mihá pred ňou niečo. To nahrávam každopádne, takže... Zdvihni ruky. Zdvihni aj obidve nohy, prosím ťa. No. Čo tak si zobrať nejaký detektor do ruky, aby sa to aj potvrdilo, keď sa tuto niečo ukáže, tak... Aby sme vedeli aj u teba. Okay. Daj sa do ruky. A když ti to presunie. Klikať. Okay. Tam preletela nejaká čierna anomália tam. A táto kamera nezvykne robiť. Wow, teraz mega čierna veľká zase pred kamerou, tuto niekde to preletelo v týchto priestoroch, tam jak od teba, keby to vyšlo. A teraz, a normálne sa tu myhá tieň, videl si to? Jo, tam. To? Normálne sa tu myhá tieň, ako keby niečo bránilo tomu. Myslíš, že to je on? Neviem, či to je on, ale keď ho vyzýváš, alebo niečo, tak pravdepodobne, takže hovorím. Tuto máme infračervené videnie, 3D senzor, všetko je. Skús sa tam postaviť k nemu. Skús sa postaviť k nemu. Aha. Čekaj, čo je tu. Wow, teraz zase ďalšia preletela. Kamu, to je špatný pocit z toho obrazu, strašne ale. Aha. Kamu, ta, ta wow. Hlava ale. To sa mi nelíbí. Oči, hoku, ja. Pípači to, že? Kam, ranec ale. A přesně v ten moment, když já jsem začal mít strašně špatný pocit z toho obrazu, protože já jsem se podíval nahoru a neviděl jsem, že tam je ten obraz. No. Kouknul se a přímo do očí jsem se podíval. Není to dobrý, jo. Ale ještě kamera to potvrzuje, takže... Kamera to potvrzuje. Zase jako... Niečo mi normálne... Wow! Kamu na sedmičku. Normálne pred tou kamerou? Aha, ukáž. Koľko tam je miligaussov ti ukazuje? 7. To už je ešte do troch miligaussov ešte tak vysvetliteľné. To je ránec. Čo? Ja nemám z toho dobrý pocit. Taký ne, taký ne. Vôbec. Všude ne. Je to zvláštne. Poď sa skláne stoupnout. Dobre, tak ty poď. Ja ti vezmu. Toč displej, dobre? Čokoľvek tam preletí alebo niečo. No, tak... Čo, kto by sa chcel ukázať? S kým tu komunikujeme dnes večer? Postav sa ku mne. Nemusíš sa vôbec báť. Bolo... Čo? Bolo... Lepšie bude, keď sa ukáže post... Sleduj. Z ničoho nič, aby ste boli v obraze
5,4 miligausu. Brutál, máš to? Sleduj. Mám, ty bogo. Miligausy tu idú, len taký fukot. Tebe K2 predtým išla. Jo, tady na trojku, no. Jo. Na tretí diodu. Hej. Teď. A keď ich dáme k sebe, pozri, on reaguje, ale tento nie. Ne. Tu mi ukazuje 3,3 miligausy. Že by to išlo z toho obrazu? Ale třeba tady v těch místech to teď zablikalo, no, ale... Nevím. Ale stále, pozri, normálně tu mám stále miligausy. Čekuj. To je brutálne. To je nějaký impuls. No stále je tu nějaký impuls, pojď, za 1,3 miligausy se drží stále. Ta není? K2 nič, nemusí, to jsou, to rôzne, chápeš, jeden může zareagovat, druhý nemusí. No znova to tam líká, více a více. Ale... No dobré, zkusím Spirit Box. Zkusím Spirit Box. A uvidíme, že čo to pomůže. No u tebe, fakt jako u pravý ruky. Ty vogo. Znova nahoru. Teď cítím spíš chlad, víš, jako kolem mě. Jo, já ten obraz natočím, ty jo. Natoč mě teraz. Priatelia, mohli si všimnout, že detektor na meranie zbytkovej, prebytkovej energie, ktorá sa v atmosfére nachádza, preto to aj blíká do červeného, pretože to zaznamenáva nadbytočnú energiu tuto v atmosfére. To znamená, že do tej doby tu nič ten signál nevydávalo a keď to začalo pípať do červeného, to znamená, že niečo v okolí sa muselo nachádzať. To znamená, že niečo tú energiu vyvolávalo. To bol prvý detektor. A ďalšia vec, 3D kamera zaznamenala nejaké zvláštne čierne anomálie, ktoré tam preletávajú. Nemá to z čoho byť, pretože vidíte, že tu nič nelieta, ani žiadne muchy, ani žiaden prach. To už by bolo všetko zaznamenané už minimálne na tejto kamere. A preto skúsime teda Spirit Box s nejakými otázkami, takže poďte do toho. Že dobrý večer. Sú tu nejaké duše zbludené? Ktokoľvek chcel by na nás prehovoriť, napríklad pán Václav, počuli sme, že sa tu často zjavujete, alebo nejaký čierny jazdec, je to pravda? Vy osobne veríte na tieto energie, alebo ani nie? Veríte na tieto energie, alebo ani nie? Tak nieco je, ako takové, že bych rád, ako by tomu propadlo, tak nejak ne, ale... Jako... Ale čiste osobne, keď tu... Dávate pozor, strážite, či ste niekedy niečo zažil? Ne. Ono sa zdá, že míne třeba nejaký stín, jo, to môže byť normálne. Proletí před oknem niekde pták, modelá, tak to hodí. Hej, a nám sa to teraz na tej 3D kamery ukazujú samé černé tieň a sú tu nejaké vtáci? A to môžete byť toho svedkom, ja vám to aj ukážem, nie je žiadny problém. Kolega sa postaví tuto a čo mi na to poviete? Že sa tam zjavujú zvláštne nejaké? Tak to já nevím, jako tak. Je to možné, že jak říkám, já nejsem, že bych byl úplně, že bych tomu věřil úplně jako stoprocentně, ale zase nejsou, že tomu nevěřím. Ne. Je to tak... Půl na půl. No víc, jako že něco může být jako toto. No. Ne, ale tak přesvědčený, já sleduju takové ty, v těch testech televizí, ne, ty lovci duchovů, nebo takové a jak to tam natáčí a že se tam něco, nějaké ty oči nebo
nějaký stín, že tam je, tak toto je to možné. No? Jasně, jasně. Na začátku, když jsem tady točil úvod, tak jsem tady cítil takovou dost jako zvláštní atmosféru. Chtěl bych se zeptat, nachází se momentálně někdo tady se mnou v téhle tý místnosti? Jestli ano, můžeš prosím tě přistoupit k tomu spiritboxu a ochladit tu teplotu? No, upřímně, jako necítím se tady úplně v pohodě. Jako místo pěkný, ale moje pocity jsou dost jako zvláštní, no. Abych se přiznal. Je tady někdo, kdo by se mnou chtěl spojit pomocí tady toho spiritboxu? Nejdu tam, nebo přijdu tam. Je tady někdo, kdo by se mnou chtěl spojit pomocí tohoto spiritboxu? Ještě jednou, prosím tě. Kámo. Stěbe. Kdo jsi teď za mnou? Život. Čekaj. Bez prdele, teď jsem cítil strašný chlad za mnou, proto jsem se úplně otočil. Můžeš prosím tě přistoupit ještě jednou? Ještě jednou ke mně? Teď jsem přesně v těchto těch místech cítil strašný chlad. Můžeš mi to potvrdit? Fuh, co ti jebe? Super klaperuka. Ty kokos. Zase lek, to jsem já tamhle. Jo, takže nepište, že tam jsou oči, to jsem já. Fuh. Dokážeš ještě jednou přijít k tomu spiritboxu? Protože já jsem ho teď pokládal a neskutečně se tady ochladila teplota. Můžeš k tomu přijít ještě jednou, prosím tě? Jo, aha. Mám tady někdo chodí venku. Najednou nic. Co si mi dělá? Legraci nebo jak? Fuh. Absolutní ticho. Strašně, ale. Občas tady něco zapraská. To ta karvojka to občas vyběhne do druhé diody a i do třetí. Ale jen v určitých místech, jo. Je třeba nic. A když jsem tam pochodoval tam u Lukeho, tak až tady, no. Třetí dioda. Hm. Teď nic. Teď nic, ale tam v těch místech právě. Tam pod tím obrazem. Jdi tam do té modrý, dozadu. A řeknu ti přesně na jaký místo. Teď doprava. Čekaj, sorry. Doprava, ještě rovně, ty kokos, dozadu, ještě, a teď stůj. Protože já jsem tady zkoušel komunikaci, takovou rychlou, no. A já jsem vlastně stál takhle obličejem prostě tam k těm dveřím,
a za mnou, kámo, strašně rychle se ochladila teplota. Taky jakoby vánek prostě za krkem jsem měl. Nevím, jestli tam něco cítíš nebo ne, ale... Teď je to, mně se zdá, že teď, jak jsem přišel se mnou, tak je to v pohodě. Tak já nevím, to. Jsem to pak zkoušel dát i té na tu židli, já jsem to tam pokládal, ještě jsem nenatáčel, položil jsem to. A kámo, Spirit Box šel úplně dohoven, totálně, ale... Tak jsem rychle to zapnul. No. Takhle to tam stálo, takhle. Počkej. Jak tak, no to je světlo, jak taká dvojka. A nic, zuchu. Když jsem to chtěl natočit, tak nic prostě. Tyjo, to je fakt záhada. Je divný, viď? To je jako když prostě to nechce, aby se to projevilo na kameru. No. Ale znova. Máš to, ne? Jo. Můžeš se prosím tě projevit na tom K2metru a rozblikat aspoň dvě kontrolky. Před chvilkou to někdo z vás udělal. Můžete to ještě jednou zopakovat, aby jsme to měli natočený? Nic. Ale to bylo vidět, já jsem to natáčel, doufám, že tam bude trošku vidět, jo, ale... Jo, ale jinak jako vánek třeba teď tady kolem mě... Úplně prostě na random prostě něco zablika, nebo vánek kolem krku, strašně rychle se tam uchladila teplota. Zapl jsem vlastně teploměr na tom Spiritboxu, že jo, nic, kámo. A když prostě, když nechci, nebo nenatáčím, tak prostě, kámo, Spiritbox, vole, plaší, K2 tady letěla až do 4, jo. Jo, mě tam právě taky pod tím obrazem potom můžem zkusit, víš? No. Jak tam je ta paní s tím... Jo, zvláštně jako no. Sluhou nebo kdo to je? Čum. Co to? Desky jakoby trošku skývaly. Možná někdo chodí nad náma, když přijde. Zvláštní. Znova? A prostě úplně to je na random. Povedal jsem, že nech se mi tam něco ukáže a hned sedí a se postava na stoličke. Ne. Brutálně ti hovorím. Chodím tu s tímto sám úplně teraz, jak takto, jak taký č***. Ale fakt ti hovorím, že postava, bracho, podaš mi ten kádro. Díky. No, podaš si, to jsou kolegovia, na kterých měrím. No, a někdo se, mohl by se někdo při vás ukázat. No. Teď se to zaseklo, to už klasika. To je ne, to bylo tady, to je... Co to bylo? Brachu, podaš mi to, prosím tě. Jo. Kámo, co ti jebe? Je tam prastata židle teď. Mám to natočený. Tady. Fakt to mám natočený. To musí na tom slyšet. Že vrej, když byli krbe, dobro, že nie, čo je, tak zkusíme v této místnosti. Ty jsi to neslyšel? Jako křupnutí, jak když no, tam prostě... No jasný, jako kdyby si někdo dosednul. Jasně, když já sám tady třeba sednu, jo? Přesně tohleto, jako když dosedneš na židli. Jo, tohle. Tohleto. Fú, no. Choď k tomu krbu, prosím tě, ještě raz a vyzkoušeme vyzvat, že nech se k tebe něco přiblíží. Takže priateľe, vidíte, že Mike stojí tam. A tu mám XLS kameru. Takže ktokoľvek, kto by sa chcel postaviť vedľa Mike'a ku krbu, prosím ťa, urob tak, ukáž sa. Wow, videl si to?
Mám to nahraté, úplně černá anomália, kabon, to XLS-ku už máme, už máme, už máme. Ako keby niečo tady to vedlo teba letelo, neviem, neviem to ani popísať. Máme tam aj stoličku, ktorá je práve tam. Chcel by si niekto sadnúť? Posaďte sa. Na stoličku, prosím, tam je. Aby si videl, ako vyzerá v reálnom čase postava na XLS-e. Počkaj. Chcel by sa niekto posadiť na tieto stoličky? Nech sa páči. Urob to. Hen tam pri tomto krbe sa mi ukázalo, Mike, poď, toto budeme mať do tvojej epizódy. Skúsim mi tieto tri. Dobrý večer. Aha, sleduj. Dobrý večer. Moje meno je Lukáš, toto je Michal a toho tretieho nepoznám. Filip. Ogi. Ogi. Chcel by sa niekto prejaviť, nech sa páči, posaď sa na tie stoličky. Alebo na tieto. Ktokoľvek, kdekoľvek, ukáž sa. Tam na tých troch som videl, poďme tam jo. Na tie ostatné. No. Krp. Tam mám inak nahratú postavu s predtým, takže... Skús ty po česky možno, že sa niekto viacej chytie na Slováka. Môže sa niekto objaviť u toho krbu? To jsi tam niekoho videl, ne? Předtím na tom. Jo. Dokážeš tam lítnout ještě jednou, prosím tě? Myslíš, když tam třeba půjdu, tak bude lepší? Ustavu toho krbu. Jako? Když půjdu k tomu krbu, myslíš, že to pomůže? Teď stojím přímo před tím krbem. Dokážeš si stopnout vedle mě? Předtím si tady stál. Dokážeš to ještě jednou? Já bych si sadl na stoličku na tom místě. No? Mhm. No, tak. Vedle těba by si mohl pěkně urobit někdo pohodlí. Máš tady dvě volné židle. Už jen na tobě, na jakou se posadíš. Viděl jsi to? Jo, mám. Tady? Ne. Tam co je? Tam na chvíli bylo. Na zemi něco se objevilo na sekundu a zmizlo, ale něco mega velké. Ty jsi vyskočil sám zo seba teraz. No ne, ten skelet, co to ukazuje, ty čiarky, guličky, palečky, tak to vyskočilo z teba a vrátilo se tam zpět. Já to mám. Dobře, toto máme, takže mám pevnici, máme. Dám mi si. Už na mě furt musí koukat, já si... Máš nervy na to. Mám nervy, ale trošku mě to znepokojuje. No, tady vidíte, tyjo.
Malu, máš? Cože? Malu. S GoPro. Když tam sednul, no. Marko. Toto mi táto kamera ešte nikdy nerobila, čo robí teraz. Je keby sa priamo pred ňou niečo zjavilo a zase zmizlo. Ale to máme nahraté, to budeš mať, ty si to natočil. Jo, tam to bolo, u zemie to bolo. Na zemi, no, niečo veľké a hneď to zmizlo, takže máš do epizódy jak svinia. To musí potom, keď si budeš nahrávať dodatočne rozhovory, vlog, tak si povedz to, že čo chalani videli, že sa pre tebu našlo, pretože mohli si to priateľa všimnúť, že ako som mieril na ňo XLS kamerou, na zemi veľká postava a hneď zmizla. Neviem, čo to mohlo byť, ale prítomnosť niečoho tu určite je. Jo, som zareagoval trošku pozdej, ale... Ďalšie, čo môžeš si nahovoriť, nad hlavou ti preletela čierna veľká gula a zmizla. Letela tade a zmizla tam v priestore. Do tejto doby nič, aby si aj ty vedel vysvetlenie k tomu. Keby to bol prach, alebo nejaké zrnka prachu, lietalo by toto stále. Je to moc veľký priestor na to, aby sme tu rozvierili prach, ako nejaký prízemný možno. Ale prečo zrovna nad tebou je aj jedna gulička a potom už zase nič, aby si bol v obraze. To, čo si ty videl predtým tam, že tam niečo bolo, keď ja som tu nastal, si tam niečo videl preletávať, tak niečo takého podobného. Takže aby si bol v obraze. Fúha. Tady je strašná zima. Strašná, ale... Spovednice. Tady by měl být někde... Jo, kostel. OK. Dolů se bohužel nepodíváme, protože už to nestíháme časově. Máme ještě hodinku na natáčení, tak vám to natočím aspoň takhle z toho okna. Třeba se selek. Myslím, že tak kdo stojí. Velká paráda tady to, ty vole.
tady s námi je sekuriťák, který teď odchází. Nás šel jenom pustit nahoru. Tyhle, tohle to vypadá fakt pěkně. No, schválně lidi, pište do komentářů. To je bomba. Už to asi máme zavřeno. A fakt jako nikdy v životě jsem nebyl na ničem takovém. Na lednici jsem poprvý teď a hned tady máme prostě soukromý večerní natáčení. V zámku nikdo není, jsme tady jenom my a pan sekuriťák. To takhle trošku nasvíčím, aby to bylo líp vidět. Wow. Ne, já fakt jako já nemám slov, tyjo. Teď jako když to tady procházím sám, tak nemám z toho úplně dobrý pocit. Lukáš tam něco točí na té chodbě. Ale... A co to je? Jo, háte ten obraz. No nic, nebojím se, vůbec ne. Wow, tak tohle, hej. Já jsem jako tady na tom lednickém zámku zjistil, že se trošku bojím obrazu, jo. Kdyby to náhodou někoho zajímalo. Možná někomu to může přijít směšný. Ale tady na tom místě jsem zjistil, že prostě mám nějaký určitý respekt, jo, k těm obrazům. Meluzina. Ty vole. No zase. Zase jsem se lekl tamhle toho. Mazec, tyjo. Sorry. Stalo akorát pro mě. Nádhera, to je něco neskutečného. Jsem fakt z toho úplně udvařený. Jo, vlastně to jsou ty schody, tam jsme točili předtím. Jsou ty velký dřevěný schody. Ta modrá místnost, mám taky pocit. Wow. Já jsem z toho úplně hotový. Doufám, že by taky. To asi byla podlaha, doufám teda. Doufám, že by taky jako no, protože tohle to je něco neskutečného. Jsem strašně rád, že nám to aspoň takhle vyšlo. I když jsme prostě omezený nějak jako časově, tak tady za to můžeme být fakt jako vděční.
vůbec nevím, kde jsem. Jsem podle mě úplně na druhé straně. Co je tady? Nějaká zpovědnice, nebo? Tamhle je Lukáš. Fuh. Ty vole, jsem se holek neskutečně. Ty vole. Čekám, Jako. Ještě jednou? Že Jako. Dobrý. Jde vám na život zrovna. Fakt jo. Bomba. Jsem to prošel celý. A jsi viděl něčeho, alebo jsi něčo počul? No, stín, no, za sebou. Tak jako, že jsem se otočil a tak jako matně jsem viděl, jak za mnou něco prolítlo. No, okej. Okay. Bez prdele. A akorát jsem u sebe neměl to, tyjo, spirit box nebo něco. To by nám někdo něco povedať? Dobrý večer sa práve. Duchovia Brnického zámku, chcete nám niečo povedať? Jo, no, to jo. Spirit box nič. Stále nič. Zrkadlo. To je najkrajší na svete. Úplne ti debil nevidím, že? No. Máš karvaku? Jo. Duchovia, sú tu nejakí? Môžeš nám rozblikať tento detektor, priblížiť sa k nám.
To, že by nám chcel niečo povedať, približiť sa, ukázať sa, máte tu príležitosť. Podíďte k tomuto, keď sa mi rozsvietia tieto diody, znamená to, že niekto s nami je. Zatiaľ nič. Wow. Sledám. Alebo pohybuj sa okolo stolu možno. Jo. Skús klásť nejaké... Ty si išiel a vyskočila z teba postava normálne. Mám to nahraté. Znova. No jo, pomaly. Pohybuj sa pomaly, strašne rýchlo si. Ježi. Je tady někdo, kdo by si chtěl zahrát biliard? Prvno zbojat, ne? Stoj, zober si tágo do ruky a zkus ho vyzvať. Wow, brácho, wow! Wow, úplne čierna veľká gula hneď vedľa teba. Priatelia, mohli ste si všimnúť, že letela hneď čierna velikánska anomália vedľa neho, čiže prach to žiaden nebol, odpadáva z toho, takže hneď aktivita veľmi veľká, sledujte to. Tady ti dávam tágu, můžeš si se mnou zahrát. Jsou tady tři, jedno z nich si můžeš vzít. Ještě jednou se zkusím projít kolem toho stolu. Vem si jednu. Máme si partičku, pojď s námi, postav se vedle nás. Postav se sem, prosím tě. Postav se do těchto priestorů, kludně, alebo před nás, hoci kde, alebo prejav se nějakým způsobem. Aha, jedna, druhá. Zase, vidíš to tamto čierne, jak tam lieta, kámo? Nahráva mi to kamera, takže fajn, máme to. Dobre, to bylo někde tam u tebe, ne, ale... Aha. Udělíme. No tak, hráme biliard, takže... Kto si chce zahrať partičku? Trafíme? Pekne. Dal som tam. Ktokoľvek by chcel komunikovať, nech sa páči, máte priestor. Poďte k nám, sleduje vás kamera, jedna, druhá. My sme tu pre vás aktívni. Nerobíme nic zlé. Znova, tyvo. Zdravím. Takže? Kto tu s nami je? Niekto sa rád pridá na takúto celovečernú hru? Dáme si drink, dáme si pivo, dáme si víno. Alebo si dáme whisky, čo si rád pil. Povedz nám niečo, čo by si chcel povedať. Poď. Pozri sa, poschovávam ti ešte nejaký pár gul. Moc silno som bol. Tam. Wow. Vlastne si ako keby zo seba vyskočil. No tak. Dáme si to takto. Sleduj. Sedí tam postava. Sleduj. Vidíš ju vpravo? To je na tý židli, ale... Hej. Sleduj. Je tam postava a letí tam niečo. Vidíš ju? Teraz to neukazujem rukou. Vidíš ju? Jo. Na stoličke. Na stoličke, natoď si to, kámo, natoď si to. Sleduj, máš ju tam. Priatelia, vidíte? Niekto sedí na stoličke, niekto sa na nás pozerá. Kto si? Ja by som tam išiel hnická dvojko. Chod tam hnická dvojko, nepreruš kontakt hlavne. Približ sa k dvojko, pomaličky.
Nechoď pre tú stoličku, choď vedľa strany. Približ sa a top si to. Kto si? Sedí tam postava, priateľa. Vidíte na stoličke, sedí postava. Takže toto je dôkaz, že na Lednickom zámku sa duchovia nachádzajú. Sledujte to, ja som tu, nie je to žiaden klam, ja som tu, Mike je tam a postava je na stoličke, priamo tam sedí. Úplne vysvetliteľné, je to dokázané. A zmizla. Je tam, pravdol som to, priateľia, je tam tá postava. Dáme si to ešte raz takto. Počkaj, uhni Mike. Zase tam niečo je, niečo malé na tej stoličke je. Niečo malé tam je, počkaj. No to je nejaký divný to bolo. Ktože by to bol. Tam boli tri stoličky a predtým, ako ty si vyšetroval ešte v tej ďalšej miestnosti, ja som skúšal, akože chodil som, pohyboval som sa po miestnosti s XLS kamerou, aj s notebookom teda, aby som bol teda aj v pohybe, že či niečo nahrám, a ukázala sa mi tam malá postava, sedieca. Niekde kúsok od toho krbu. Potom som sa rozhodol, že idem za tebou, s tým, že ti navrhnem, že správame ten test, že si tam sadneš. A toto je presný súvis situácie. Áno, ja som najprv nahral tú postavu, ktorá tam bola kúsok od toho krbu, kde boli tie tri stoličky. Chvíľku na to som išiel za tebou, aby som ťa teda akože požiadal, respektíve vyzval, aby si sa tam posadil. Mm-hmm. A chvíľku na to sa tam ako keby na zlomok sekundy zjavila v červenej farbe veľká ležiaca postava, ale akože musím povedať, že čo si pamätám, že nadrozmerná. Však vieš, videl si to, že bola taká, že bola dosť veľká a potom zmizla. Mm-hmm. Môžem povedať pre tých, ktorí neviete, čo je XLS kamera, priatelia. XLS kamera je 3D zariadenie, respektíve pohybový senzor, ktorý vystreluje laserové lúče, laserové paprsky takzvané, a automaticky kopíruje to, čo mu stojí v ceste. A ako ste si mohli všimnúť, Mike tam sedel a na zlomok sekundy sa tam zjavila táto postava. Jaký máš na to názor? No, to je, kdyby to ze mňa vyšlo, ne? Nebo... Môžeme to tak povedať. Nebolo to, že úplne, že priamo z teba, lebo ono sa to ukázalo akože kúsok od teba a potom to zasa zmizlo. Ale druhý záber, čo sme točili pri inom mieste, ale na druhom mieste, tak tam ako keby z teba niečo vyskočilo, takisto aj pri tomto biliardovom stole. Nepríde ti to trošku zvláštne. Mne to príde zvláštne hlavne z toho dôvodu, presne to aj teraz hovorím, kvôli tomu to aj nahrávam tento rozhovor, že to je veľmi pozoruhodné a treba sa k tomu vyjadriť, aby to bolo hlavne jasné tvojim sledovateľom, alebo teda už aj našim spoločným niektorým, všetkým, ktorí si sa predali k nám na odber od Majka, ďakujem. Ďakujem aj Majkovi teda, že mi umožnil sa sem dostať, pretože on vybavil túto akciu, takže Majk, díky. Všimnite si, že tieto zábery, ktoré ukazujú XLS kamera, tam si dáš ilustrák, že tam lietajú tieto čierne bodky, také čierne čmuhy, guličky, to sú anomálie, ktoré tam nemajú čo robiť. Prach to není, v žiadnom prípade to nie je prach, pretože všetci dobre vieme, keby to bol rozvírený prach, lieta ho tam mnoho, veľa tieto častice, ale jedna veľká čierna čmuha je čo? Anomália, orb, nevysvetliteľná vec, alebo nie je racionálnym spôsobom vysvetliteľná, za mňa. Ďalšia vec, jedno, čo ma trochu sklamalo, je to, že ten Spirit Box dneska nebol moc aktívny. Já jsem tam něco málo měl, ale na to se musím podívat až doma, ale taky si myslím, že jako žádný zázrak, no. Takový jako... Tam vlastně dole ještě, jak jsme tam vcházeli do té... Jaká to byla místnost s tím krbem, mám tak... Ne. Ta vzadu taková, víš, ta alková. No. Tak tam vcházeli, no. A jak tam čupla ta stolička. Hej, jako kdyby někdo dosedl. Jsem slyšel takový zvuk, jako když dosedneš na tu stoličku. Hej, to si hovoril, ja som bol zrovna vtedy vedľa, potom som prišiel za vami a tam si to povedal, zrovna tam bol Filip, keď si to komentoval, hej no. Je to možné, zase na tej druhej strane, pre niektorí ľudia si to môžu vysvetliť aj tak, že v podstate je to nábytok starý, drevený, to drevo pracuje, takže v podstate hej, ale
Prečo zrovna praskol v ten moment, keď si tam ty stál a vyzýval si tých duchov, aby sa nejakým spôsobom prejavovali? A jak sme prichádzali sem nahoru, tak sme říkali, že tady není žiadna aktivita, že to je takový ako... Ale nakonec ako... Taky sa to povedlo, no. Ináč, len tak by the way, keď toto tu zrušíme, skončíme, tak si môžeme ešte vonku natočiť do Scarycastu niečo. Jo, no. Môže byť tvojim hosťom. Tento biliardový stôl. Jo. Toto prvé poschodie je toto tiež zaujímavé. Ja si myslím, že... Chlapík nám povedal dole, že mali by sme sa sústrediť na toto prvé poschodie. Vyšli sme vyskúšať, spirit box zase nula. Ale on říkal, že tie uklízečky tam niečo ako slyšeli. A navedl nás sem tady do tej místnosti. A potvrdilo sa, takže pánovi SBS-karovi sme vďační. Ukáže sa aj na zábere, takže jasné. A no. Ako povedlo sa, no a už nemám co k tomu říct. Takže... A když jsem poprvý na té lednici, víš, jako když jsem tady v životě nebyl, a i když jsem jako poprvý a rovnou točit, víš, jako rovnou prostě tady máš večer pro sebe, a tak jako taky to je takový, že prostě řekneš wow, ty, jsem v životě nebyl na žádném takovém zámku, v životě ne. Pozri, já jsem spokojný, velmi spokojný, prichádzam sem s rešpektom, s úctou a hlavně s otvorenou myslou, čiže tak jsme se k tomu aj stávali, nerobíme si z toho žiadnu srandu a ani to nedehonestujeme, takže určitě každopádně Lednický zámok odporúčame navštíviť. Je tu kus velké historie, zaujímaví ľudia a paranormálne javy určitě, to je bez debaty, je to niekoľko 100 rokov. Koľko to hovorila? 12. storočie? 800 rokov? 900 rokov? No, není o čom, Južná Morava, hovorí samé za seba. Bracho, ďakujem ti, že si ma pozval na túto akciu a dúfam, že sa vidíme v ďalšej epizóde na ďalšej novej lokalite. Stop pro, niečo. Jo.